Ahoj, jsem Radek Jelevník a v tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak na ExeChipu fungují varianty. Nejdřív bych chtěl vysvětlit, co to je. Varianta je, když máte produkt na e-shopu a máte tam jeho varianty. Drtivé většině případů jsou to například velikosti. Můj názor je nepoužívat varianty na to, co už je v podstatě jiným produktem. Nemám rád, když je někde nějaký produkt a jako varianta jsou udělané třeba barvy. Podle mě barevné varianty toho produktu už jsou samostatné produkty a mělo by to být zvlášť. Tam, kde se zkrátka liší fotka, to já nepoužívám. Proto například ukážu vám to tady na jednom svým e-shopu u těchto těch termotepláčků, kde se liší velikost. To je samozřejmě ideální příležitost pro to udělat produkt s variantami, ale jinak to opravdu nedoporučuju. Zamyslete se nad tím pořádně, jestli je to opravdu varianta, nebo jestli už je to solo produkt. Takže, protože my tady každou tu variantu bereme samozřejmě jako ve skladovém systému jako solo zboží, protože každá ta velikost je pro nás při skladování solo produktem, tak jsou tady třeba například, když máme tyhle ty tepláčky, jsou vytvořeny tři matky, všechny tři matky jsou zavřeny do systému teda solo, každá si nese ty svoje informace, kolik jich je k dispozici a tak. Přepnu se do e-shopu, kde chci dělat tohleto zboží, dá se přidat zboží, já tady mám už předpřipravené, dáte přidat zboží a je potřeba vyplnit, já si to tady rozkliknu, už to hotový, vyplníte název, vyplníte popisek, dlouhý popisek a tak dále, je to klasika, prostě jako když tvoříte jakýkoliv jiný produkt, zařadíte do kategorií a tak dále. A potom přichází ten rozdíl, že na rozdíl od toho, když to napárujete ze skladu, ale děláte to jako variantu, tak se to udělá tady vpravo. Dáte, že to používá varianty a napárujete sem ty mateřské produkty. Tady je vždycky kolonka na ID mateřského produktu, přepnu se do skladu, ID mateřského produktu je tady. Takže tady vyplním to ID té matky, napíšu si, jak se má ta varianta zobrazovat na e-shopu. A dá se tady nastavit nějaký pořadí, abyste si třeba MX, LXSL, abyste to měli takhle po sobě. Pak se to jenom uloží, ono si to podle těch IDček načte ze skladu a je to hotový. Ta cena a tohleto všechno, to množství se načítá z těch mateřských produktů ze skladu. To už je klasika, jako když je to produkt bez variant. Ještě se přepnu na e-shop. Vypadá to potom na e-shopu takhle. Mám produkt s tím neutrálním názvem, jak jsem si ho vytvořil, k tomu popis, všechno. A je tady, není tady to klasické přidat do košíku, ale je tady pod obrázky tato sekce na ty varianty, kde ty jednotlivé varianty jdou přidávat do košíku. Zase se tady generuje prostě ten název, který jsem si zadal v tom produktu, generuje se tady skladová dostupnost, cena. Tak, nic víc mě k tomu nenapadá, podnikejte naplno.